Když se řekne Dukla, vybaví se mi jako první perfektní sídliště s cihlovými byty a spoustou zeleně. Když se řekne dukelský byt, představím si pohodu a klid. A přesně to vám dnes nabízím. Byt v zatepleném upraveném domě s pohodovými sousedy. Vítám vás v tomto velmi zajímavém dukelském bytě. A první, co vám chci ukázat, je balkon. Ten totiž vede přímo do prostředka dění, přímo do prostřed dukelského náměstí. Odtud máte přehled všude a obchody jsou na dohled. Balkon je totiž v této lokalitě velká vzácnost. A také vám chci ukázat tuto chodbu. Má na šířku víc jak 220 cm a prochází celým bytem, takže při trochu šikovnosti se z ní dá vlastně vyrobit další pokoj. Z této velké chodby vedou vchody do všech pokojů a proto se často stává oblíbenou hernou dětí, pracovnou nebo třeba jídelnou. V kuchyni je kombinovaný sporák, místo na ledničku a myčku je dostatek místa na jídelní stůl. Milovníky retro stylu možná potěší i velká a pečlivě udržovaná kuchyňská linka se spíží nebo zachovalé parkety v obytných pokojích. Byt je v původním, ale velmi udržovaném stavu. Má ústřední topení, centrální teplou vodu, plastová okna se žaluziemi a je doplněn menší, ale velmi příjemnou koupelnou s vanou a samostatnou toaletou. A ještě jedna zajímavost. Sídliště Dukla má většinu domů bez výtahu, ale tady výtah je. A ještě k tomu úplně nový. Na závěr pár věcí, které byste měli vědět. Například, že byt má nízké náklady na bydlení a velký sklep. Také můžete propojit kuchyň s obytným prostorem. V tomto bytě to není žádný problém. A pokud si zde navíc vybudujete i spací kout, získáte jeden pokoj navíc. Nebo by vám lépe vyhovovala tato varianta? Potřebujete ušetřit? Tato kuchyň je plně funkční a se spoustou úložného prostoru. Stačí doplnit novými spotřebiči, vyměnit dvířka za moderní design a máte úplně novou kuchyň za pár korun. Pokud spíše zvažujete kompletní rekonstrukci, pak doporučuji přesunout kuchyň na chodbu, aby se rázem změní v luxusní 3+1. Možná vám bude dobrou inspirací těchto pár fotek z bytu, kde již podobná rekonstrukce proběhla. Zaujal vás tento byt? Přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet.